Tomáš Kraus, 6 až 9 na Rock Rádiu. Dámy a pánové, je přesně 8:30 a to čtvrtek 13. října. Já mám obrovskou radost, že po 12 letech opět vidím úplně stejně vypadajícího Petra Jákla jako tenkrát. Petře, zdravím tě a vítám tě na Rock Rádiu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, je to asi jenom 6 let. 6 let nakonec. No, protože jsme se viděli ještě na Gulovi. Jo, počkej, to jsme dělali ještě Gula, to byl Horůrek, ano, ale přece jenom 12 let trvalo vlastně, než si zrealizoval Jana Žižku, protože my si pamatuju, že jsme dělali rozhovor spolu a ty jsi mi to vypěhával v oku, že můžu být hlavní herec. Ano. Nakonec jsem nebyl, škoda. Jo, ty jsi nemohl na casting, já si to pamatuju. Já jsem tě chtěl čas, já jsem ty vlastně neměl čas. Ty jsi mě odmítnul, no. Pak jsem musel sáhnout do těch vod všech. To víš, Petře, to jsem byl mladý a hloupej. Dneska už bych zachoval jinak. Prosím tě, hned na úvod musím říct, že ty jsi nejvyšší kaskadér na světě. Samozřejmě režisér, dokonce jsi skvělý sportovec, ale já mám pro všechny respondenty a hlavně hvězdy, který se sem zvu, takovou věc na začátek, jedním dechem, jestli by ses mohl představit, nádech a jedním dechem říct, kdo je Petr Jákl. No, tak já jsem hlavně bývalý judista. To je nejvíc, jako co mě, můj první život byl judo. Mm-hmm. A teďka je to hodně to produkování filmu a režírování asi. Tak, a to v ostatní jsou jako kolem toho věci, které dělám, ale to jsou víc koníčky. Tak ty ses objevil ve filmech Triple X, že jo, Krysař, Vetřelec versus Predátor, Eurotrip, Predodactyl, Bátory, Kajínek a další, ale kdy přišel ten moment, kdy jsi prostě řekl, ale kašlu na to, ty filmy prostě tady neumí dělat, je budu dělat já. To bylo v době, kdy jsme dělali, já připravoval jako producent film Kajínek, mm-hmm. a nemohli jsme najít režiséra. A já jsem psal, ten scénář psal s dalšíma jako vlastně, a já jsem to vždycky všem vyprávěl, těm režisérům, jak bych to chtěl. A jeden z těch producentů mě řekl, ty vole, to by si směl natočit. A v podstatě my, když jsme to nabízeli F.A. Brabcovi, tak on řekl to samý, on říká, hele, tak si to natoč ty, já ti udělám kameru, ale to, no, takhle to vzniklo. Takže já jsem říkal, hele, já jako myslím, že vím, mám nějaký názor na to, tak jsem začal jako si o tom víc zjišťovat a tak dále a začal jsem vlastně režírovat, tak. Tak, teďka už jsi režisér, samozřejmě máš další titul a dá se naučit režie bez toho, aby si měl jakoukoliv školu, to se dozvíte už za malý okamžik na Rock Rádiu. Petr Jákl je právě teďka ve studiu a my si dáme muziku Boston. Posloucháte Rock Rádio, rokové ráno, a to s Tomášem a teďka i s Petrem Jáklem, 6 minut po 8:30. Petře, prosím tě, my jsme probírali samozřejmě tvůj režisérský, dá se říct si, začátek, ale musím se zeptat, dá se vůbec stát režisérem bez toho, aby si vystudoval režii, nebo jakou tu školu, tu damu, nebo famu, nebo jak se to jmenuje? Počkej, mikrofon, promiň, ještě jednou. Hele, bez toho, aniž by člověk v tom prostředí dlouhou dobu žil a byl a vyrůstal v podstatě, tak ne. Jako to si myslím, že samozřejmě jde vždycky takhle, jde všechno, ale aby to mělo nějakou hlavu a patu, tak jde o to, že samozřejmě člověk musí v tom bejt a já si myslím, že ta škola jako bejt asistent režie nebo pomáhat tamhle jako producent, produkční, to všechno pomůže člověku, aby viděl, jak funguje režisér, jak ty věci jsou. To znamená, že třeba scénář. V těch filmech, ve kterých jsi hrál, tak si nakoukával těm režisérům přes jméno. Já jsem vlastně od jak živa měl takový to, že jsem si psal nějaký takový příběhy a věci a jen tak do šuplíku. Nikdy jsem nepředpokládal, že bych někdy jako to pak režíroval. Ale potom vlastně, když jsem byl na těch všech natáčeních těch filmů, tak jsem vždycky to nějak sledoval a sledoval jsem to víc a víc. No pak vlastně, když jsem dělal v té produkci, tak jsem se snažil zase ty věci řešit. Mnohdy jsem přicházel s nápadama kreativníma i proto by vlastně, jak by se to mělo natáčet. A ono potom do toho člověk hodně spadne tím, že vlastně dělá všechnu tu práci, akorát samozřejmě to neřídí a rozhoduje to ten režisér. Takže ty jsi
líbil takový ten kafral, jo, co k tomu režisérovi podal. Pane režisér, prosím se, aby to točil takhle. Ne, nemám špatný úhel. To si byl ty. Ale to je, ne, já jsem tohle to naštěstí nikdy nedělal, ale myslel jsem si to. Ale já jsem se snažil vždycky, já hrozně respektuju, když má někdo něco na starosti, tak já mu do toho nekecám. Maximálně teďka jako producent už je to prostě potřeba, protože samozřejmě na všech těch amerických filmech se to ode mě očekává. Když řeknu, tohodle herce ne, tohle to takhle ne, tady vyměnit, tady tenhle střih změnit, nebo ho změním já, nebo přepíšu nějakou věc. Takže tam je jako ta kreativní část u toho producenta jako hodně velká. A proto dost často se třeba z producentů stanou potom režiséři, nebo ze scenáristů režiséři. Protože ty k tomu mají tu praxi a pak je potřeba to jenom vysvětlit těm lidem kolem. Ale když se člověk jako se tomu věnovat už od mladá ví, že prostě na to se tomu chce věnovat, tak je dobrý minimálně si prostě přečíst plno knih. Já jsem si přečet x knih, jak se píšou scénáře, jak se režíruje a tak dále. A udělat si jenom tu svoji představu o tom, jako jak to je. Samozřejmě člověk vždycky může vzít a říct a udělat to takhle, ale ono pak to většinou nedopadne úplně dobře. Takže je potřeba to udělat. Nemyslím si, že je nutná jako úplně hnedka říct si a musím na školu. Podle mě ta praxe je lepší, ale samozřejmě ta škola zase ukáže jiný věci. A když už člověk ví od mlada, že chce to dělat, tak zase proč nejít na tu školu, protože tam mu jenom pomůže v tom se dostat dál a rychleji se k tomu dostat. Jako. Dá se říct, že teďka seš opravdu právoplatný režisér? Hele, já jsem vždycky to vnímal tak, že já si dělám něco, co mě baví, a tohle to musí... Za půl miliardy, hele, dobrý. Přesně tak. Každý má ty kuničky jiný, hele. Ale jakoby tohle to musí posoudit vlastně ty někdo jiný. Já jako nedokážu, já dělám plno věcí, některý dělám hůř, některý dělám líp, ale je důležitý, že já z toho mám radost, mám z toho dobrý pocit, baví mě to, když to dělám a vlastně v potom jde o to, jestli se jako kdo, komu se to trefí, jo, takže vždycky je to o tom, jako každý si pak udělá názor svůj. Teďka si malinko odběhneme k muzice, jsme přece jenom na Rock Rádiu v rokovém ránu, tak musím se zeptat, jak to máš s rockovou muzikou, posloucháš rock music? Hele, poslouchám, já poslouchám i vás, baví mě to, hodně. Krásně, děkujeme. A je to o tom, že já jsem kdysi vždycky poslouchal právě za mlada právě rockovou muziku a na tý jsem jel nonstop. Pak jsem trošku na chvilku to opustil a teďka jsem se k tomu zase vrátil. Přišla éra Backstreet Boys, chápu. Ano, přesně tak, to už jsem jel jenom Diginy. A teďka jsem se k tomu vrátil a vytáhl jsem ty starý pecky a začal jsem poslouchat, samozřejmě poslouchám jako všechno možný, ale teďka jsem vytáhl ty starý věci a baví mě to. Za chviličku se dostaneme k filmu Jan Žižka, protože to je nejaktuálnější a to Petrovo Počin, na kterým se samozřejmě vysílalo spousta světových hvězd. Proč taková cena? Hlavně, kdo se nám všechno ukázal? Na to se budeme ptát už za malý okamžik na Rock Rádiu. Společně s Foo Fighters. Petr Jákl právě teďka na Rock Rádiu ve 8:45. Ještě jednou tě vítám, Petře, a moc děkuji, že jsi přišel. Hlavně si tady kvůli filmu Jan Žižka, protože to je právě teďka v kinech a já mám to štěstí, že jsem ho viděl a musím si opravdu jako sklonit poklonu, protože je to neuvěřitelný kousek, i když straně slyšel nějakou kritiku a to samozřejmě je, že se to nějakým způsobem nedotýkalo té historie a podobně, ale mi to vůbec nevadilo. Takže gratulace, seš pašák, opravdu jakože třetí film a takovou nenálož. Kdy ti vůbec napadlo, že Jan Žižka bude tím vůdcem, který vlastně, o kterým budeš točit? No, je to fakt jako už dlouho, je to 11 let, co byl ten první nápad, vlastně to přišel Marek Dobeš, Michal Petruš za mnou se scénářem o mladým Žižkovi a ve finále teda se z toho scénáře vlastně nepoužilo nic, kromě toho, že to je mladý Žižka, ale potom se to zadalo a Petr Bok psal další scénář a pak se rozhodlo, že budeme točit vlastně ne v češtině, ale budeme točit v angličtině a v podstatě rozpočet se zvednul
z 90 milionů na 300, takže pak jsem zařídil těch 300 milionů, no a ve chvíli, kdy jsme šli natáčet, tak už se zvednul na nějakých 450, no a to už byly ty poslední vlastně verze scénáře, jsem psal já, protože už jsem to chtěl udělat podle sebe. Já to nechápu. Já nechápu člověk, který nemá vystudovanou režii, nemá vystudovanou scenaristiku, hrál samozřejmě v amerických filmech, tam si měl role, dobře, ale nebyly to hlavní role, když tam prostě byl od začátku do konce. Udělá tři bijáky, kteří jsou takovýhle úspěšný. I když samozřejmě miluju horory, Gula, tam jsme se setkali samozřejmě po druhý, tak já prostě nechápu, jak je to možný, že takhle to všechno zvládneš. Hele, já vždycky všechno dělám jenom jako podle svýho, jako podle citu, prostě instinkt. A jednoduše, když něco chci, tak já zatím jdu a snažím se to dotáhnout. A to se nebojí, že to nevyjde? Hele, ne. Já to mám tak, že samozřejmě prostě já si to nepřipouštím, protože jinak já bych u všech těch věcí už dávno přestal ty věci dělat, protože řeknu, to je blbost, to nevíde. Mm-hmm. To, co mi říkají ty lidi kolem, to nevíde, neseženeš tolik peněz na Žižku, nenatočíš to, neseženeš zahraniční herce. A to jsem slyšel permanentně dnes a denně kolem sebe těch 11 let, takže Já sám v sobě musím mít tu naději toho, že to dopadne. A stejně tak jako teďka, když prostě se produkují americký filmy, který produkují a je na to potřeba nějaký obnos a je potřeba zařídit tady Al Pacina, tamhle De Niro, tamhle kohokoliv dalšího, tak prostě já si nemůžu říct tu chvíli, to nezvládnu. To musí vesmír, se to zvládnout. To je šílený vesmír. Takže tam, ale hele, je to o tom, že prostě já jsem zjistil, že čím víc člověk pozitivně přemýšlí, tím více ty věci dějou. To je pravda. A v životě bych si nedokázal představit, že dneska tady prostě produkuju takovýhle filmy a vůbec mě to ani nenapadlo prostě. Vidíš to? Mě to fakt ani nenapadlo, ale že bych to jako šel do toho, jo. Ty jsi zvěstnil, že budeš v rokovým ránu u Krause a vidíš to, stalo se to. Ty, ale to je dneska nádhera. Přesně, to jsem taky chtěl. To je ten vesmír, jako, kámo, pošliš to nahoru. Přesně tak. Máš to tady. Ne, to já teďka jsem říkal, za tenhle ten měsíc točím v Austrálii s Russell Crowem film, jo, a jdu k tobě do show, takže to jsou dvě věci, které mě fakt jako dost není ten život nádherný. Je to hustý. Prosím tě, ale myslím si, že jsi malinko mstivej. Malinko mstivej seš, protože když jsem se včera díval, tak Ben Kristovaho uřezání hlavy, vetchý zabodnutej, šebele mrtvej v pěti minutách a všichni, co si vlastně angažoval ty velký vězi český, Honza Budař, taky další, tak vlastně všichni umřou. Jo, hele, nesmíme úplně spoilery, ale dobře, tohle to není tak důležitý pro film. Musíte vidět, ale jakým způsobem, jo, to je ta největší ale vařina. Musíš jako to pročistit, jo. Lukáš Krpálek, ten taky, takže to je konkurence, jo, to prostě musí se odstranit včas, než to... Výborně. Petr Jákl na Rock Rádiu. Bavíme se o filmu Jan Žižka. Pokud jste ještě nebyli, máte to opravdu rozkaze od Rock Rádia. To musíte vidět. Teďka Foo Fighters. Kapela Foo Fighters, The Pretender. Za 7 minut máme 9. hodinu. Už se tomu plinko blíží, ale nenechám v žádném případě Petra Jákla odejít, aby nám prozradil víc o své činnosti vůbec v Hollywoodu a podobně, protože to je strašně zajímavý. A myslím si, že teďka, co nám si říkal vlastně mimo éter, by ty lidi mohli slyšet taky, a myslím si, že by to hodně zajímalo. Ty jsi vlastně jakoby jeden z těch světových producentů, jako je Jerry Bruckheimer a další, a ty máš pod sebou vlastně neuvěřitelné hvězdy. Prozaď třeba o tvý práci něco víc, protože mně to přijde jako absolutně jiný vesmír. No já vlastně díky Žižkovi jsem dostal obrovskou šanci, protože vlastně v roce 2018 jsme natáčeli, já jsem ten film ukázal americkým dalším producentům nebo vlastně investorům, s kterýma jsem pracoval. A já jsem dostal nabídku, že můžu produkovat film se Samuel Jacksonem, Edem Harrisem, Peter Fonda tam byl, to byl poslední film jeho, Christopher Plummer a další. A v podstatě, když jsme to dotáhli, tak oni řekli, ale prostě super, splnil si, co si slíbil. No a v podstatě na mě hodili další film, to byl s Al Pacinem, tak to už se byl prostě, že se říkal, to bylo trošku moc. No a pak vlastně to začalo, pak byl s Piercem Brosmanem, pak byl s Denirem, který se dokončuje teďka s Malkovičem, s Georgem Clooneym, děláme vlastně teďka s Russell Crowem,
To chceš říct, že normálně všichni ty herci nějakým způsobem přijou tobě do kanceláře a hello, Mr. Jakl, how are you? No je to tak, že oni přímo ne, je to o tom, že jejich agenti nám zavolají a vlastně, jelikož mají nějaké doporučení od těch vlastně, s kterýma jsme dělali, tak v tu chvíli už mi to nabídnou, jakože hele, neměli byste zájem pracovat tady na tomhle. Teďka třeba jsme Stan Lee, který vytvořil Avengers, tak jsme od něj koupili vlastně 3 filmy nebo projekty předtím vlastně od jeho společnosti a vyvíjíme, a takže děláme i takový věci, jakože ten development těch projektů, kde děláme opravdu jakoby s výbornýma, se Stephenem Kingem děláme, mám projekt od něj, takže je proč tam plno věcí. Tady v České republice, protože jsi v Hollywoodu, pro boha. Hele, to, jelikož když jsi viděl Žižku film, tak bys už mohl z toho poznat, že jsem jako vlastenec a v tom je ty všechny ty věci, které já cítím, jak máme nádhernou republiku a já mám rád vlastně český lidi hrozně moc. A já bych tam nebyl spokojený, já jsem tady šťastný, protože sice počasí by mohlo být lepší v zimě, to tam je dobrý v LA, ale já jsem hrozně rád tady kvůli rodině, kvůli lidem, který mám rád a i ta kultura prostě a je to tady velmi bezpečný a já jsem procestoval celý svět a my si toho nevážíme, my už jako máme hodně všeho a teďka jako nechci mluvit samozřejmě za ty lidi, kteří mají problémy teďka zaplatit účty, ale obecně je to fakt, jako fakt se máme velmi dobře. A já, když vidím i ty země a ta bezpečnost, tak v Čechách je ta bezpečnost třeba jako fantastická. Já myslím, že to je hodně důležitý. Ono, člověk nechce jít domů po ulici a bát se, jestli ho někdo bodne nebo okrade. A já jsem předtím natáčel to, ty dobře, když vlastně Gůla na Ukrajině. A já, když jsem se vrátil z Ukrajiny, už tenkrát, to bylo 2011, tak jsem se týden tady smál a byl jsem fakt jako úplně, jsem měl euforii. Já jsem říkal, všichni, co si tady skýžou, by tam měli jet na týden na dovolenou a vrátí se úplně happy a budou v tomto. Takže já v tomhle tom mám opravdu jako se snažím si připomínat, jakože jak se máme a že vlastně řešíme maličkosti, které nejsou důležitý. Takže tam bych nebyl spokojený a tady jo. Říká Petr Jákl na Rock Rádiu, tvůrce a režisér filmu Jan Žižka. Běžte na ní do kina a za chvilkou se budeme společně všichni s Janou i s Kamilem, s Petrem loučit, protože mě zajímá, jaký hrdina bude další v jeho filmu. Teď si dáme Hu. Krásně nám to vyšlo do 9. hodiny. Petře, moc krát ti děkuju, že jsi přišel. A slib mi, že nepřijdeš za dalších 12 nebo 6 let. Že přijdeš dřív. Slibuju, že když mě zase pozveš, tak určitě přijdu. Hned. Moc rád, protože musíme probrat, že spousta věcí na tobě je teďka strašně moc zajímavé věcí, hodně toho producenství a vůbec režisérství a hlavně tvorby. A tak se musím zeptat, protože když jsem viděl konečný záběr Jana Žižky, který je fenomenální, já to nebudu spoilerovat, to nemáš rád, zajděte si na Jana Žižku, protože až uvidíte konečný záběr, tak mi dáte za pravdu, ještě ke všemu, co tam si řečeno, boji pro svobodu, tak tam je takový krásný nájezd. A já se ptám, bude pokračování Jana Žižky? Hele, nebude. Já nemůžu říct, jako co a jak. Já určitě ne. Já jsem v tom filmu řekl úplně všechno, co jsem chtěl. Já už nemám co k tomu a jelikož je to o zrodu toho Žižky, tak samozřejmě a je to kratunkej jako část jeho života, tak sice by se nabízelo jakože pak ukázat to velký, ty všechny velký bitvy, ale já, pro mě to bylo hlavně o tom, jakoby, jak my se můžeme chovat. A není to jenom o té historii, ale je to o současnosti. A já jsem nechtěl řešit ty vlastně jako náboženské věci a další, takže to určitě bych nechal jakoby na někoho jiného. Řekni mi něco exkluzivního pro Rock Radio, kdo bude tvůj příští hrdina ve filmu? Kdo to bude? O čem budeš točit teďka? Co máš další projekt? Další projekt? Který bude pod tvým jménem? Já jako režii jsem dostal teďka několik nabídek a nechci teďka režírovat nějakou delší dobu, protože je to hrozně náročný. Chci produkovat, ale budu teďka produkovat nějakou věc a vlastně dokument o velký legendě,
kterou ale nemůžu prozradit, ale je to úplně fantastický a hrozně se na to těším a má, je to inspirativní jako člověk, který padnul strašně moc krát na hubu a zase vstal, takže to je na tom zajímavý, takže to je zase jiná další věc, dokument, no, tak zkouším všechny cesty, všechno. Petře, moc krát děkuju, doufám, že vy jste se nechali pořádně inspirovat, abyste zašli na film Jan Žižka, je to teďka v kinech, takže určitě budete nadšený, stejně jako já, když jsem ho zkouknul. Petře, moc krát děkuju, dopí kafe a můžeme zase už si povídat na chodbě. Taky, hele, díky moc, bylo to bezva. Rokový ráno 6 až 9 s Tomášem Krausem.